Dobrý den, pane starosto, já vás vítám u novoročního rozhovoru. Dobrý den. Rok 2023 je za námi. Byl pro město Lanškron tento rok úspěšný? Já si myslím, že byl úspěšný. Podařilo se nám v tom roce realizovat hned několik projektů. Byly dokončeny rekonstrukce ulic u ulice Rybniční, takže ta celá čtvrtě je hotová a občané, kteří v ní žijí, se mohou těšit z nových ulic. Je to kompletně vyřešeno. Dále to byl rok, kdy se hodně projektovalo, takže velké projekty jako biotop, sportovní hala i městská hasičárna získávají své obrysy. No a co mě hodně těší, tak i projekty ulic, jako, je ulice, jako jsou ulice na Výsluní a ulice Svatopluka Čecha, jsou připraveny pro letošní rok k jejich rekonstrukci. Tento rok začíná platit řada opatření, včetně takzvaného balíčku. Jakým způsobem se tato opatření dotknou města a případně jeho obyvatel? Tak já pevně věřím, že se žádným významným způsobem občanů města a chodů města nedotknou, i když nemohu předvídat, co vláda připraví. Byl bych moc nerad, kdyby začalo platit opatření, které by významným způsobem ovlivnilo rozpočtové určení daní, ze kterých město získává prostředky ze státu to bychom museli potom významně přehodnocovat, třeba některé investiční akce, ale pevně věřím, že se to nestane a Váňčkoviáci nepocítí žádné vládní opatření. Jaké významnější investice plánujete v tomto roce realizovat? Tak tento rok je ve znamení rekonstrukcí velkých ulic. Jsou to ulice na větru, to bude první etapa, kterou bychom tam chtěli realizovat. Pak je to odložená rekonstrukce ulice Svatopluka Čecha centru města, kde by měla uh, získat nový kabát a věřím, že se bude všem líbit. No a dále bychom chtěli pokračovat v uh, přípravách uh, a rozjet investiční akci uh, čistého koupání v Lančkrouně, to znamená biotop. Co byste popřál obyvatelům města v Novém roce? Rád bych jim popřál hodně zdraví, uh, hodně životního elánu a uh, příjemné chvíle při jejich koníčcích uh, v kruhu rodiny a v kruhu přátel. Děkujeme za rozhovor. Já vám také děkuji.